Je to spíš nezvyk, než asi komplikace. Já doufám, že to nebude žádná. Přece jenom trenéři jsou v kontaktu a věci, které potřebují, tak si myslím, že si spolu domluví a ve finále zase bude záležet na hráčích na hřišti, takže komplikace to doufám nebude, ale určitě je to nezvyk. Myslím si, že strašně důležitý bude to, aby jsme předvedli takový ten náš týmový fotbal, který si myslím, že by pro soupeře mohl být hodně nepříjemný a samozřejmě víme, že Fenerbahce má skvělý hráče a na ty většinou platí velká agresivita, takže hrát agresivně a hlavně týmově. Tak začnu náladou. Nálada je dobrá. Samozřejmě pro některé kluky to bude velká zkušenost, velký zápas a přesně tyhle ty zápasy si myslím, že naše mladý hráče může posunout zase o několik levelů výš a jedině dobře, čím víc takových zápasů my jako tým odehrajeme, tak tím budeme lepší. Momentálně mi jich je teda trošku líto, protože my jsme je potkali na letišti a opravdu hodně doufali, že se k těm stupenkám dostanou a bohužel dopadlo to pro ně špatně. No. Tak připraveni jsme na všechny varianty a jestli Fenerbahce je lepší s ním nebo bez něj, tak asi si myslím, že je lepší s ním. Je to hráč obrovský kvality a samozřejmě má za sebou skvělou kariéru a já bych byl rád, kdybych ho na hřišti viděl. To je úplně v pohodě, já jsem to trošku čekal, ale musím říct, že já jsem to dlouho ani nevěděl. Připomněl mi to až někdo po tom nároďáku, takže vůbec nad tím nepřemýšlím a musím říct, že když vyhrajem, tak mi to je úplně jedno. Když vyhrajem, tak ať dá gól kdokoliv, klidně, ať je to Mandy a já budu nejšťastnější z celého týmu, takže nepřemýšlím nad tím, netrápím se tím a když budu hrát, tak samozřejmě udělám 100% pro to, abych ten gól dal a uvidíme. Já si myslím, že to jsou situace, kterým se věnujeme pořád, nebo není to tak, že když teď se nám dva zápasy nepovedly, tak u nás zavládne obrovská panika a překope se celý tréninkový plán, takže já si myslím, že je dobře, že se tady v tom zachovala trošku chladná hlava a děláme to, na co jsme zvyklí a to, s čím jsme byli úspěšní teď dlouhou dobu, to, že teď samozřejmě ty výkony spíš nebyly asi úplně ideální, ale jde o to zase se k tomu postavit čelem a začít opravdu na tom hřišti pracovat a ty góly pak přijdou.